Co vidíš? Tebe. Co ještě? Zase tebe. Co ještě vidíš? Vodomila. Jak suchou nohou přešel po hladině. A co ještě vidíš? Proboha, to je ta kráva, která dala bonbon. To je její nezodpovědná láska k lidem a zvířatům, to snad. Co ještě vidíš? Náš budoucí byt, kde se budou motat pořádňáci lidi, kterým prokázala dobrodění, a kde budou zevlovat různí zatracení a ztracení psy. Ona se na nás dívá. No a co? No nic, ale dívá se.